Takže zdravím všechny příznivce TV Vona, je tady další TV Vona videoblog. Dlouho žádný nebyl, ale upřímně, tolik novinek v TV Vona se zase neděje. Takže, co je nového? V březnu jste na našich stránkách mohli vidět trailer na pořad Na vlastní pěst s podtitulem Sídlištní řezník. Tenhle pořad už je skoro hotový, valná část je natočená, chybí jenom jedna scéna venku. A jelikož se už dělá docela hezky a snad to i jeden, dva dny vydrží, tak se závěrečná scéna již brzy dotočí. Dále se na našich stránkách objevil pořad Volejte řediteli a IR3, který jsem sliboval už v prvním blogu. O další novinky na titulní stránce se postaral Láďa, který natočil Konspiraci 2.2 a Konspiraci 2.3. V těchto krátkých videích, které tvoří takovou mezivýplň, než bude Konspirace 3, na který Láďa pracuje, se můžete hlouběji ponořit do světa Honzy Rozumného. Člověka, který prožívá neskutečnou konspiraci. Dále pak pokračuje natáčení Točny 17, která zatím nemá název, ale už je prakticky skoro celá dotočená a opět chybí jenom pár záběrů, aby celý díl mohl být kompletní. A teď pár záběrů z natáčení Točny 17. Bohdane, odkud vlastně toho Huberta znáš? No, byli jsme spolu na dovolené v Krkonoších. Tam jsme se seznámili a hodně jsem se od něj naučil. To bylo blbě, co? Ne, dobře. Jo. A teďka už vydáme no. Syna. Nevím, režisér! Tak to je zatím vše. A uvidíme se u příštího TV Vona videoblogu.